A je tady i Little Nero Pizza. A v televizi je i černobílý snímek. Jsi jediný kačírek v mém rybníčku. No dobře. Tak já ti tedy věřím. Ale můj kanón ti nevěří. Kdyby to bylo na Slovensku, tak to je Little Nero Pizza. Zkazíte každou jednu věc, která je nádherná na tady vesnom světě. Čete, už nikdy s váma nechci komunikovat, idioti. Odcházím, doma je odcházím. Doma je doslova odcházím.